Tak a máme za sebou Guku z 97. roku s plnohodnotným dubbingem, kterým jste mohli slyšet i vlastně dnešní televizní hvězdy České republice, jako třeba Miroslav Táborský a doufám, že jste si ho užili. Já se omlouvám za svůj hlas a za svoje zezření, ale jsem nemocný. tady u nás řádí ten postraný covid a nemůžu říct, že bych si to nějak extra užíval, takže to vlastně si jenom shledeme, to poslední slovo. Koukají na z adventu, který jsem si já vždycky strašně moc užíval, a do doby, než jsem byl dostatečně zraně na to, abych pochopil i ty knihy, o čem vlastně jsou, jsem netušil. Jak moc úžasný svět a jak úžasný potenciál to má. Myšlenka toho, že lidi vlastně přiletěli ze Země na tu, na tu planetu Janatris, kterou potom osídlili, a z mocného národa podzemštěnou se stali maridanimové, časem, démoni, kteří byli os lidi os lidmi osočováni jednoduchých, uh, jednoduchého myšlení na démony, uh, je prostě úplně uchvatná. Strašně mě zaujala, úplně jsem ji miloval ten v té době a fotkal jsem se s tím až znova ve hře Made Magic 7 vlastně, kde se spotkáte, nechci to samozřejmě spoilerovat, protože možná se tady taky objeví tahle hra, kde se potom časem taky potkáte, ale s něčím podobným ve stylu toho, že uh, Martiani jsou vlastně lidi, když to řeknu takhle. A uh, co bych tomu řekl? Guka je prostě super, je úplně odlišná od těch knížek. Pokud se vám líbil ten příběh, je to určitě daleko víc temnější, než byla třeba další historie. takový ten příběh je daleko hlubší a dá se říct daleko blíž k těm reálím, než, než byla třeba dračí historie, tak doporučuji si ty knížky přečíst, přečíst přečtěte si dračí lidi i Jorimara a posuďte sami, jak velký rozdíl to je. Guke je super, mě se strašně líbila, ale víc k tomu fakt nemám, prostě za mě 8 z 10, jedna z nejlepších adventur české český starý doby. Asi tak, že by mohla stát na rovních příčkách s polou jedničkou. A jen to pro mě hasne. Doufám, že se vám Kuka líbila a zase u dalšího videa. Čau